Jo, lesi sem, já tě budu koučovat tady ze zadu. Tohle to není Roblox, co? A Maruška 11. Let's go. Jste koupil Kevlar, co jsi koupil? Kamera! Jsem tak levej. Flash me. Ubí. Smoke. Care short. Two legs, bones. Hej, Aleš, oni na tebe vstávej. Hej, oni mi fakt věřej. No, podle těch vstázek, který vstávej. A mám moc sniperku, bude se. Ale já jsem to měl zmu. Nemůžeš koukat takhle. Já hraju lolko a jsem šťastný v lolku. Kámo, to jsou mé protihráči. Jak se... On dal kill, random, ale dal ho. We're on B already, why am I... okay. Launch. Jo, zabil! Jo! Jo, jsi dal kill, nice, dobrý! Jo, já jsem finální. Ne, už tě nechci. Tady běž, už jsem měl dávno bait, vole. Bomba na shortu. Já to vidím. Tam jdeš? Tam jdeš? Česka ty. Green, what are you doing? Já můžu. Kama se cítím jak check cloud. Ten je horší. Já ho řekl. Na shortu. Lebo, na shortu. Jak se refuze? Kamhle, proč? Já myslím, že to stínu. Nejdřív armor, potom zbraň. Mně to už došlo. Vidíš, tak bych vás blamey v chatu. Špatný tým, který v životě měl. Ha, vidíš? Můžu být druhej. Víte, co je nejvtipnější? Že všichni ty lidi, co s ním teďka momentálně hrajou, mají stejný rank nebo lepší jako já a hrajou stejně jak Aleš. Yeah, nice run again. Já neměl mířit. Já měl mířit na hlavu. Jdupej. Kámo, ty by neměl vypl. Co mu dal? Od nás, F short, maybe. Já ho neslyšel. Pěkně, to zaplaju. Max má v serveru. To je zlo. Tam bych zůstal. Má se na mikrak dal. Co robí? Hej. Taško. Nekoukej do země. God, alo, dělej. Ale chápeš, já bych měl být třetí. To nepoznaj, vole. Dal jsem ho! No já už myslím, že jsem čtvrtý. Dobrý. Já to převezmu tady, běž. Odnes si tu židli. Guys, you should start playing. I'm tired of carrying you. Nice.
You adopted. You're aiming to the ground. I'm not I'm not aiming to the ground. What do you mean, bro? I just bought this account. Yes. One beast, bro. Can we start playing or what? Nope. I don't want the bomb. You want to play, but you don't want the bomb. You do realize we're terrorists, right? Yeah. But you can take the bomb. I mean, no, you want to play, so you get to take the bomb. No, you will take the bomb. Purple has it. Only one. I'm getting shot in short, okay. Guys, just start playing, oh my god. I was AFK for CT, sorry. One B side. I don't know. Pistolkové vyšvístkal. Oh god. CT, man. I'm throwing a flashbang. Hey, post long. Come plant. One long. Doors. Going T. I'm throwing smoke. Spawn, I think. Give me the op. Jesus, you're trash, bro. Purple, you're f***ing trash. Trash? You should be dead. Jesus, learn to play. Putting on some pathetic accent. You're hunting AWP. Then you're dying. Meaningless. I killed the guy with AWP, so I came for the AWP. What's the problem? You're not good enough. Why did you not cover CT? Shut the f*** up and play. There's AK. I had 5 kills when I started playing. Now I'm better than you. One mid, one. Shit. Stop defending him. He's trash and toxic. I'm not defending everyone. He's just toxic. Flashbang out. Bro, you're pathetic. What? Jak se ho vytěšíš, Maria. Já si myslím, že dědovi normálně praskla žilka, kámo.